Dobrý den, dámy a pánové. Svoboda médií je důležitá podmínka pro to, aby fungovala demokracie. Nezávislost veřejnoprávních médií je klíčová věc a musíme dělat všechno pro to, abychom nevytvořili ani pochybnosti o tom, že veřejnoprávní média jsou nezávislá. V České republice je to o to důležitější v těchto dnech, že stojíme ve volební kampani. Je to o to důležitější, že tady část mediální scény je vlastně na člověkem, který se sám aktivně podílí na politice. A ty pochybnosti o tom, jestli je mediální scéna opravdu nezávislá, plní dobře všechny svoje funkce, ty se tu objevují opakovaně. Není možné připustit pochybnosti o tom, ani náznaky pochybnosti o tom, že by snad Česká televize, tak důležitá veřejnoprávní instituce v České republice, ztratila svoji nezávislost a byla ovlivňována třeba jednou skupinou, jedním politickým názorem, jedním konkrétním zájmem. V poslední době se takové pochybnosti objevují. Vidíme všichni, co se odehrává kolem jednání Rady České televize. Vidíme také, jakým způsobem jsou vybíráni kandidáti za pomoci prozemanovské většiny hnutí ANO, SPD a komunistů. Vidíme, že se osobnosti s nespochybnitelnou minulostí nedostávají do druhého kola volby, ale přicházejí tam lidé, jejichž profesionální výkon, osobnostní integrita vyvolávají ve veřejnosti otazníky. My jsme přesvědčeni, že za této situace, kterou se tady snažím tak v podstatě ještě mírně popsat, ona je možná ještě dramatičtější, že za této situace bychom neměli přistupovat k volbě dalších členů Rady České televize, že bychom tuto volbu měli odložit, že by měla probíhat další politická jednání, která by vedla k tomu, že Poslanecká sněmovna vybere takové reprezentanty, kteří budou garantovat a vyvolávat i ve veřejnosti důvěru v to, že garantují nezávislost České televize. Proto jsme se už ráno na jednání politického grémia Poslanecké sněmovny pokusili přesvědčit ostatní politické strany, abychom volbu členů Rady České televize odložili. Nepovedlo se nám to, hnutí ANO, SPD a komunisté trvají na tom, že ta volba se uskuteční dnes. Znovu jsme se o to pokusili tady na jednání pléna Poslanecké sněmovny. Opět neúspěšně, stejná koalice trvá na tom, že volba členů Rady České televize proběhne dnes. My to považujeme za nešťastné, nesprávné, nebezpečné a budeme hledat další nástroje a zvažovat kroky, které povedou k tomu, abychom dosáhli politických jednání, abychom dosáhli volby takové Rady České televize, která bude vzbuzovat důvěru. Děkuji, poprosím paní předsedkyni Pekarovou Adamovou. Já bych chtěla doplnit, že jsme už před 14 dny vyzvali přímo premiéra Babiše k tomu, aby došlo k tomuto odkladu. To znamená, už více než 2 týdny zpátky jsme iniciovali to, co se snažíme i dnes, a i tehdy pan premiér tuto naši výzvu ignoroval. Stejně jako ignoruje celou řadu dalších iniciativ občanských. Je tady iniciativa Stojím za Českou televizí, kteří iniciovali i petici, kterou už podepsalo, dle mých informací, přes 23 tisíc signatářů. Myslím si, že to není málo a je jasné, že i občané, veřejnost jsou znepokojeni tím, co se děje. Samozřejmě se k tomu vyjadřoval i Senát. Neopomíjíme to, že nejenom stálá komise Senátu pro sdělovací prostředky, ale přímo na plénu Senátu bylo přijato jasné usnesení, které taktéž vyzývá premiéra, vládu České republiky k tomu, abychom odložili tuto volbu. Vyzývají k tomu čím dál více i další spolky, například za včerejšek Studentská komora Rady vysokých škol a celá řada dalších a dalších. Je vidět, že občané, kdyby měli tu příležitost, tak by rádi tady ten svůj názor vyjádřili i v
formou demonstrace. A to je věc, která vyhovuje současné vládě, že v době pandemie ta pozornost veřejnosti může být vyjádřena skrze sociální sítě, petice, ale už ne příliš viditelně, tak jako tomu je v případě, že bychom mohli využít tohoto svého základního práva shromažďovat se a tudíž jít i do ulic vyjádřit svoje postoje a názor. My se usilovně snažíme o to, aby došlo k tomu jednání, protože ta jména, která prošla, ne všechna jsou samozřejmě takto podezřela, ale většina z nich je jmenována, doporučována spolky, které ani nedodržují sami zákon. Je tam celá řada pochybností. Jsou to osoby, bohužel i takové, kteří patří mezi dezinformátory, jsou na dezinformační scéně velmi aktivní. To jsou lidé, kteří by měli dohlížet na Českou televizi. To nám přijde jako zcela absurdní a nemožné a snažíme se tomu tedy všemi silami zabránit. Byť ty poměry sil ve sněmovně jsou prostě dané, jasné a od začátku volebního období se v této oblasti, ve veřejnoprávních médiích a v tom, jaký je k ním přístup, zdaleka ta většina nezměnila. Je to stále hnutí ANO, komunisté, SPD, kterým nejde o nezávislost veřejnoprávních médií a naopak dělají ještě teď několik měsíců do voleb všechno proto, aby dokonali to dílo, které už započali. My se jim v tom snažíme ze všech sil zabránit, budeme tak činit i dnes v případě, že se má dostat ten bod dnes nebo v dalších dnech a chceme, aby pan premiér se k tomu vyjádřil, aby nemlčel tak, jako mlčel a ignoroval naši výzvu, tak už nesmí dále mlčet v této zásadní věci a spoléhat na to, že různé jiné události dneška tuto oblast překryjí. Děkuji, prosím pana předsedu klubu KDU-ČSL, pana Bartoška. Dámy a pánové, pěkné odpoledne. Víte, k tomu, aby se společnost mohla dobře a zdravě vyvíjet, tak potřebuje svobodná, silná a spravedlivá média. O to víc tento apel platí na veřejnoprávní médiu. V poslední době můžeme zaznamenávat různé tlaky a snahu Českou televizi destabilizovat, a to především kvůli tomu, že přináší v uvozovkách nepohodlné reportáže, že se reportérky a reportéři jakoby nepohodlně ptají a řadě politikům je to nepříjemné. A já jsem přesvědčen, že toto je role médií a úkol nás politiků je, aby jsme hráli fair, transparentně, aby jsme veřejnoprávní média nechali dělat jejich práci. Samozřejmě každý má být kontrolován, to je zcela správně, a od toho je tady Rada České televize. Každopádně i pro jednotlivé radní platí, že i na ně se vztahuje zákon o České televizi, který musí respektovat. Minulý týden, ať do Senátu nebo do Poslanecké sněmovny, přišel mail, který byl adresován výboru pro bezpečnost a který byl podepsán paní Bobošíkovou a paní Lipovskou. Tento mail byl odeslán z adresy politického institutu. A vzhledem k tomu, že byl podepsán těmito dvěma ženami, tak v ten moment je možné konstatovat, že je to vyjádření politického názoru a zastávání se jedné konkrétní, zcela specifické skupiny. Tento postup a toto chování naráží a je v kolizi se zákonem o České televizi, kde je jasně řečeno, že člen rady nesmí zastávat žádnou funkci v politických stranách nebo politických hnutích a také nesmí jejich jménem vystupovat nebo působit v jejich prospěch a tak dále. Ten zákon zde mám citován, ten daný konkrétní paragraf. Vzhledem k tomu, že jsem přesvědčen, že paní Lipovská postupovala v rozporu s tímto zákonem, obrátím se dnes na volební výbor s dopisem a s žádostí o to, aby bylo stanoveno právní stanovisko, na základě kterého bude konstatováno, zda došlo k porušení zákona. Můj soukromý názor je, že k tomu porušení došlo a v případě, že se to potvrdí, tak jsem přesvědčen,
že je nutné hlasovat o odvolání paní Lipovské z Rady České televize. Jestliže někdo dbá na dodržování zákona, především on sám musí zákon dodržovat. Padni komu padni, bez ohledu na to, kdo kde pracuje a kdo co dělá. Děkuji. Děkuji, otevírám prostor pro dotazy. Česká televize. Dobrý den, Karolina Jelínková, Česká televize. Já bych se chtěla zeptat, dokdy myslíte, že v silách volebního výboru vlastně tu věc třeba prošetřit, respektive možná ještě se zeptám na jednu věc, dokdy třeba by se ta volba radních podle vás měla odložit. Odpovím na tu druhou část otázky. Já jsem přesvědčen, že do té doby, než dokážeme nalézt odpověď na to, zda paní Lipovská je ve střetu zájmu, bychom měli odložit tuto volbu, stejně tak, jako dokud nedojde k jednání pana premiéra se zástupci předsedů koalice Spolu, to znamená KDU-ČSL, ODS a TOP 09. Slušně jsme pana premiéra oslovili, očekáváme, že s náma bude slušně jednat a vyvolá to jednání. K tomu volebnímu výboru, tak tam jsou počty jednoduché. Opozice má 7 hlasů. Můžete se podívat, například, když jsme vybírali těch 12 kandidátů do Rady České televize, kteří z těch úctyhodných kandidátů dostali právě 7 hlasů, a to byly hlasy opozice. To znamená, bude to záležet na té vládní většině, respektive na té zemanovské většině, to znamená včetně zástupců SPD ve volebním výboru, za jak dlouho zadají takovou právní analýzu. Já doporučím, aby se k tomu vyjádřila i legislativa Poslanecké sněmovny, protože legislativní odbor Poslanecké sněmovny se taky vyjádřil ke způsobu odvolání dozorčí rady České televize, kde konstatoval, že podle názoru legislativního odboru sněmovny došlo k porušení zákona tím, jak to bylo provedeno. Tady nebyl spor o to, zda to rada může udělat nebo nemůže, ale zopakuji slova pana předsedy Bartoška, musí dodržovat zákon především ti, které sněmovna vybírá, aby hlídali dodržování zákona například ve veřejnoprávní České televizi. Děkuji. Další dotaz pro Seznamu. Dobrý den, Michala Rakousková, Seznam Zprávy, za vámi. Ráda bych se zeptala předsedů všech tří stran, jestli v případě, že opravdu dojde k volbě, podpoříte alespoň možnost veřejné volby. Děkuji. Tak já můžu reagovat s tím, že my zvažujeme ještě nějaké kroky, které samozřejmě z taktických důvodů tady nebudu odpovídat, to pochopíte jistě, které si dovolím tvrdit, mohou být ještě průkaznější než tento krok. A dovolte mi být takhle tajemná. Já to možná doplním ještě velmi konkrétně. My dneska uděláme maximum možného toho, co nám ukládá a umožňuje jednací řád, aby se dneska nevolilo do Rady České televize. Děkuji, to lze považovat za odpověď. A další dotazy? Já myslím, že jsme zodpověděli za pana kolegu. Ano, takže další dotazy nevidím, tiskovou konferenci končím. Děkujeme za pozornost, přejeme pěkný zbytek dne. Na shledanou.